Hezký den, zdravím všechny čtenáře a diváky serveru Smartmania.cz. Moje jméno je Jiří Hrma a v dnešním videopohledu si představíme další z té generace tabletů s operačním systémem Android 4.0, konkrétně model Toshiba AT300. My jsme dostali na recenzi tu nejvyšší verzi, tedy tu nejlépe vybavenou. Ta je charakteristická tím, že má 32 GB vnitřní paměti a také nechybí slot na klasickou SIM kartu, to znamená, můžete v terénu, kde není dostupná Wi-Fi síť, využívat i datové přenosy našich operátorů. Ještě než si ukážeme ten tablet samotný, tak nahlédneme do obsahu balení. Ten je v tomhletom případě dost takový obyčejný, i když ta krabice je hodně velká, ale to odpovídá spíše té velikosti tabletu, protože je desetipalcový. A ve výbavě vlastně najdeme jenom takovýhle adaptér cestovní nabíječky, je docela velký, a potom speciální napájecí kabel s USBčkem na jedné straně a s takovýmhle speciálním konektorem Toshiby na straně druhé. Za chviličku si ukážeme ještě tu prohlídku toho zařízení, ten design, a na těle narazíme také na microUSB konektor. Přes ten tablet nejde dobíjet, ale ten microUSB konektor právě slouží třeba pro přenos dat mezi tabletem a počítačem. Výbavu nám tady potom ještě uzavírá taková obálka, kde se nachází několik uživatelských příruček a potom také kartička pro neomezenou, nebo jak tomu Toshiba nazývá, záruku bez hranic. Více se o ní dočtete v naší recenzi, ale jenom stručně, vlastně tahle ta záruka bez hranic Toshiba ji poskytuje ke svým produktům na určité období, a pokud vám například tablet se poškodí nebo přijdete o nějaká data, tak Toshiba vám vlastně zdarma vymění nebo dá nové zařízení, případně ta data obnoví. Takže tolik jenom k tomu obsahu balení a k tomuhle programu Záruka bez hranic, podrobněji nebo další ty informace o něm najdete v naší recenzi. No a my už se pojďme podívat na tablet samotný. Toshiba AT300 rozhodně není žádný drobeček. Charakteristický je pro ně, jak jsem ji zmiňoval, ten displej s úhlopříčkou 10,1 palce. Ten má rozlišení XGA, tedy 1024x760 obrázkových bodů, je vyrobený technologií TFT LCD a dokáže zobrazit 16 milionů barev. Jinak ten displej je ještě krytý proti poškrábání ochranným sklíčkem Gorilla Glass. Všimněte si, že okolo toho displeje je takový poměrně výrazný rámeček. Ten pomáhá tomu, že když ten tablet uchopíte do obou ruk, tak si vlastně tou dlaní nějak nezakrýváte ten obraz, takže se tablet poměrně dobře drží. Tady nad displejem se potom ještě nachází 2-megapixelová kamerka pro videokomunikaci. Tady je takovou zajímavostí, že kousek vedle ní se nachází signalizační dioda, ale signalizační v tomhle případě hodně v úvozovkách, protože ona je aktivní pouze v případě, když používáte tu přední kamerku, to znamená, ta dioda neumí signalizovat například zmeškané události z kalendáře, nové e-maily a další notifikace. Pojďme si to vlastně ukázat. Vidíte, že když tady teďka zapnu tu kamerku, tak se nám tady rozsvítila ta modrá dioda. A jinak ale ta dioda vlastně nemá žádnou činnost, to znamená, opravdu nedokáže nic jiného zatím signalizovat. Třeba se to změní s některou z dalších softwarových aktualizací. Ten tablet aktuálně běží na Androidu ve verzi 4.0.3, ale česká Toshiba už nám potvrdila, že Jelly Bean, tedy verze 4.1, je ve schvalovacím procesu a v některých z dalších týdnů by se potom měla objevit a měla by být pro tento tablet dostupná, ale přesný termín ještě neznáme. Pojďme se podívat potom na zadní stranu toho tabletu. Ta působí velice elegantním dojmem. Celkově to dílenské zpracování toho tabletu je opravdu na dobré úrovni. Pomáhají tomu vlastně i ta kovová záda. Ten tablet opravdu dobře lícuje. Při nějakém silnějším promačkání nikde nic nevrže, neskřípe a ty jednotlivé díly do sebe velmi dobře zapadají. Tahle ta záda, nevím, jestli to na kameře bude poznat, ale určitě to uvidíte na fotografiích v recenzi, tak jsou taková jemně vroubkovaná, což je velmi příjemné na dotek a vlastně pomáhají také tomu, že se ten tablet potom lépe drží v rukou. Tady je potom takhle vytlačené logo Toshiby a jinak tady samozřejmě nesmím zapomenout, tady máme fotoaparát hlavní, ten má rozlišení 5 megapixelů a zvládá také pořizovat video ve Full HD rozlišení a po horších světelných podmínkách potom oceníte přisvětlovací diodu. Co se ale týče té kvality fotografií, tak nečekejte žádné zázraky. Ono také, kdo by s tabletem fotil, ta kvalita je spíše taková průměrná až podprůměrná, ale pokud si třeba budete chtít ve škole nebo v práci vyfotit nějaké dokumenty, tak s makrem si ta kamerka poradí poměrně dobře a tuhle tu činnost zvládne. A tady se dostáváme k tomu pravému, respektive teď z tohohle našeho úhlu pohledu levému boku. Tady se nachází slot pro klasické SD karty. Je tady krytý takovouhle plastovou záslepkou, což je samozřejmě dobře, ale dobře jenom do určité chvíle. Všimněte si, že když tu záslepku takhle odstraním a vložíme tam klasickou SD kartu, tak opačně musíme takhle,
Tak když nám ta SD karta vlastně do toho těla tabletu zajede, tak tady zůstane takový hodně nepříjemný zub. Ten zoubek potom, když ten tablet používáte, tak o něj občas zavadíte rukou. Ne, že by to nějak vadilo, ale není to úplně příjemné a hlavně máte pocit, že část toho tabletu potom tak nějak chybí. Takže když v tom tabletu máte tu SD kartu, tak na tohle je potřeba dát si pozor a myslím si, že tohle Toshiba mohla vyřešit trochu lépe, třeba nějakou odklápěcí gumovou záslepkou, která by po zasunutí té karty opět dorovnala tu hranu toho tabletu tak, jak má být. Tak my si tam tu záslepku vrátíme zpět, zase se mi dal opačně, a podíváme se na ty boční hrany. A začneme touhletou levou, tady se nachází tlačítko Power pro vypnutí a zapnutí displeje, případně celého tabletu. Dále tady potom máme takovýhle přepínač, to je vlastně tlačítko zámku obrazovky, pokud nechcete, aby se vám displej rotoval, přetáčel, když s tím tabletem takhle hýbete, tak tady ten obraz, tu rotaci můžete zamknout. Dále je tady dvojklávesa pro regulaci hlasitosti. Když přejdeme na spodní hranu, tak tady máme dvojici stereo reproduktorů. Ty hrají opravdu dobře, ta Toshiba celkově po zvukové stránce taky není příliš co vytknout, ten zvuk je výrazný, ale čistý a nějak neruší. No a tady uprostřed potom máme ten speciální propetiální konektor Toshiby právě pro nabíjení. Podíváme se ještě na horní hranu, tady se nenachází tedy nic až tak zajímavého, až na druhý, tady je mikrofon, druhý sekundární, který vlastně se stará o redukci šumu třeba při nahrávání hlasových poznámek, takže ten zvuk je potom takový čistější a to už je, myslím si, z té hardwareové části všechno. Ještě jsem tady zapomněl na tuhletu stranu, tady máme 3,5 mm výstup pro připojení sluchátek, dále je tady také micro USB konektor a micro HDMI konektor, to znamená micro HDMI konektor můžete použít, pokud máte příslušný kabel, Toshiba ji nedodává v základu pro vlastně sdílení nebo přenos obsahu z tabletu na televizi. Tady ještě vedle toho slotu na SD kartu, tak se nachází také slot na SIM kartu. Ten se poměrně blbě vyndává, je potřeba mít nějaký špendlíček po ručce nebo nějaký hrot a vlastně potom ten slot na tu klasickou SIM kartu tak nějak vypáčíte a vložíte tam tu SIM kartu. Na jednu stranu je to pochopitelné, protože SIM kartu pravděpodobně z toho tabletu až tak často vyndávat nebudete, rozhodně méně častěji než paměťovou kartu, ale Toshiba by rozhodně tady to zpracování těch záslepek nebo těch slotů mohla zvládnout trošku lépe, kdyby tady byly třeba dvě gumové nebo plastové záslepky, tak si myslím, že by to bylo o něco lepší, než jak je to řešené teď. Ale to je jenom takový drobný postřeh. Jak jsem ji zmiňoval, my máme k dispozici tu variantu se 32 GB vnitřní paměti. Na českém trhu je samozřejmě dostupná ještě 16 GB verze bez 3G modulu. A když se podíváme do informací o tom vnitřním úložišti, tak vidíte, že z těch 32 GB máme k dispozici zhruba 27, což je velmi slušná kapacita a další potom můžeme rozšířit skrze ty SD karty. Jinak tablet podporuje také funkci USB host, to znamená, pokud do toho micro USB konektoru máte redukci na klasické USBčko, můžete potom připojit k tabletu třeba další periferie, jako je flash disk nebo další věci, které právě jsou s USBčkem kompatibilní, myš nebo klávesnice. Vidíte, že tady máme nyní Android ve verzi 4.0.3 a jak jsem ji zmiňoval, později se potom dočkáme aktualizace na 4.1 Jelly Bean. Hnacím motorem toho tabletu je chipset Nvidia Tegra 3, takže velmi slušný výkon, velmi slušný základ pro vlastně bezproblémovou práci s těmi náročnějšími aplikacemi. Takt každého z těch jader, tedy z těch 4 jader je 1,3 GHz a plus je tam ještě páté úspornější jádro, které se používá právě pro ty méně náročné činnosti, takže dochází k šetření baterie. Když už jsme u toho akumulátoru, ten má kapacitu 6600 mAh, ta výdrž toho tabletu je taková běžná, jako to známe třeba u iPadu nebo u jiných, to znamená při tom běžném používání tablet vydrží zhruba 9 hodin. Při sledování videa s polovičním úrovním nebo s polovičním podsvícením jasu jsme se dostali na nějakých 6,5 hodiny. Dále ve výbavě najdeme 1 GB operační paměti RAM a v úvodu jsem také zapomněl zmínit dost podstatné vlastnosti a to je hmotnost a celkové rozměry. Jak jsem zmínil, ten tablet má kovová záda a ta hmotnost je díky tomu 595 gramů, což je ale celkem přijatelné v téhleté skupině nebo v téhleté velikosti displejů. Jsou i tablety, které jsou podstatně těžší a celkově se ta Toshiba používá docela dobře, i když třeba pokud ten tablet budete před spaním držet v rukou, tak vás tak po půl hodince budou už bolet, budete tu hmotnost cítit, ale to je celkem pochopitelné i k přítomnosti těch kovových zad. A celkové rozměry potom na šířku takhle ten tablet, respektive na délku má 260,6 mm, na výšku 178,9 mm a tloušťka ta je hodně sympatická, tohle Toshiba umí, ta je 8,95 mm, takže necelých 9 mm. Takhle díky tomu se ten tablet i dobře drží, jak jsem už zmiňoval v úvodu. Tolik tedy už k těm kompletním hardwareovým parametrům, no a my si pojďme ukázat něco z operačního systému. Ten je tady naštěstí Android téměř čistý v tom, že tady není nějak upravené to uživatelské prostředí,
ale Toshiba sem bohužel doslova narvala spoustu bonusového softwaru. Těch aplikací je tady opravdu hodně, krom těch základních od Google, a nejsem si úplně jistý, za to všichni ocení. Když tady takhle na to koukáme, tak je tady například aplikace eBay, případně tady je Flash Player, což je samozřejmě výhodné pro webový prohlížeč, ale dále jako nástroj jako TuneWiki nebo Skitch, případně McAfee Security, si myslím, že jsou aplikace, které by si uživatel v případě, pokud je chce nainstalovat, tak si je prostě stáhne z Google Play, ale nemyslím si, že je úplně ideální takhle je vsouvat nebo dávat do základu, protože přece jenom Google Play umí používat snad každý a tady tak trošku straší navíc, zejména McAfee Security považuji za docela velkou zbytečnost. Na druhou stranu je tady také balíček Office, je tady několik nástrojů v Write, Excel, případně Show na PowerPointové prezentace, dále tady je nástroj PrintShare pro vlastně sdílení nebo tisk dokumentů na tiskárnu, kterou máte přes Wi-Fi připojenou do sítě, což je docela sympatická vlastnost. Kolega, který pro vás připravoval recenzi, tak tu aplikaci testovala, funguje velmi dobře. Ten kancelářský balíček, respektive editor Wordu a Excelu, tak také funguje poměrně dobře. Vidíte, že to je ten nástroj ThinkFreeWrite, ve kterém můžete ty dokumenty vytvářet nebo samozřejmě otevírat, tedy nic nestandardního. Ukážeme si také webový prohlížeč, protože bez toho by ten tablet nebyl kompletní. A tady ten prohlížeč je zpracovaný velmi dobře, v základu si poradí s flashovými animacemi nebo s flashovými objekty. Můžete je samozřejmě v nastavení vypnout nebo flash přímo odinstalovat. Posouvání obrazu, přibližování, oddalování je velice plynulé. To znamená, tomu prohlížeči není příliš co vytknout, je to ten klasický z Androidu. Můžete tady mít otevřených několik záležek najednou, mezi kterými se lze poměrně snadno přepínat, a opět tedy nic nestandardního, co už bychom neznali. Tady máme potom také notifikační lištu, kde vidíte ty různé notifikace na události, upomínky z kalendáře, nové e-maily, případně odsud můžete aktivovat jednotlivé moduly, jako je Wi-Fi, Bluetooth, případně vypnout slot na SIM kartu. Také tady můžeme regulovat podsvícení, aktivovat režim vyváženého napájení, kdy vlastně dochází k trochu větší úspoře energie, čímž můžete prodloužit tu výdrž toho tabletu. A dále tady také podpora rozšíření pro videa. Co se týče toho videa, té podpory, tak Toshiba třeba nemá tak dobrou podporu těch kodeků v systému jako například Samsung, kde ty tablety od Samsungu přehrají opravdu téměř všechno. Tady to bude potřeba trochu řešit externími aplikacemi, ale ne všechny přehrávače si s tím potom poradí, takže tady trošičku pozor. Ale jinak si myslím, že co se týče toho softwaru, tak není té Toshibě příliš co vytknout. Jen je škoda, že těch bonusových aplikací je tady opravdu až zbytečně hodně. Vidíte, je tady třeba Evernote, což je teda velmi kvalitní aplikace, ale myslím si, že by mělo být na každém z uživateli, zda tu aplikaci chce v tom tabletu mít nebo nechce. Naštěstí je možné odinstalovat. Takže tolik tedy první pohled na tablet od společnosti Toshiba, model AT300 s 32 GB vnitřní paměti a slotem na SIM kartu. Tahle ta nejvyšší verze, která se u nás na českém trhu prodává, tak doporučená koncová cena byla stanovena na 12 690 Kč včetně daně. Na internetových obchodech ten tablet můžete najít o něco levněji, ale určitě není nejlevnější. Na druhou stranu je dobře optimalizovaný, ten systém je pěkně plynulý. Co se týče uživatelské nadstavby, není tady nic, co by rušilo ten čistý Android, jenom pouze pozor na ty bonusové aplikace. Těch je tady opravdu hodně. Ze záporů stojí za zmínku ten slabší fotoaparát, pak také trochu neúplně dobře vyřešené krytky pro SIM kartu a pro slot na SD karty, ale na druhou stranu si ten tablet zaslouží pochválit za opravdu kvalitní dílenské zpracování, slušnou hardwareovou výbavu, pak také velmi dobrý zvuk, který zajišťují právě ty stereo reproduktory. Takže určitě se jedná o povedené zařízení, s kterým Toshiba na trhu má šanci uspět, tak doufejme, že se jí to povede. Já vám děkuji za pozornost, pokud se vám video líbilo, budeme rádi za kladné hodnocení, můžete nám dát palec nahoru a u některého z dalších videopohledů se na smartmania.cz budu těšit na viděnou.